Takže zdarec frajeři a vítejte zpátky u Ark Survival Evolved, kde jsme minule přestali u stavění tohohle základu a řekl jsem si, že to chci dodělat tenhle ten kousek a nacpeme do toho asi nějaký ty skříně, ale proto nejdřív musíme zdemolovat tyhle ty dvě zdi, takže já to jenom zdemoluju. Hop, oh my god, pěkný efekt, shit, zase jsem to odklik. Musím počkat, výbor. Tak, tyhle ty dvě zdi jsme zdemolovali, já jsem mimo kameru, mimo natáčení jsem prostě nazbíral nějaký to dřevo, jak vidíte tady, aby jsme to mohli udělat rovnou, takže já se jenom mrknu, co to po mně všechno bude chtít. Kde jsou ty dřevěný zdi? Cripple, her, nice, tady je. Potřebujeme na to fiber, teč, dobře, takže fiber mám tady a teč taky. Šup. Šup, a teďka jich můžeme pár vycraftit, jenom dvě za tu veškerou cenu, vy hajzlové předražený. Koukejte, jak je to šíleně drahý. Dobrá, takže co jsem skonzumoval? Dřevo, ty vole, to je úplně šíleně drahý na dřevo, jako fakt, hafo, drahý, ale dobrý. To dřevo máme, takže mi to nemusí tak srát, jenom jsem překvapený, toč vše, přísám. Tak vycraftíme si tady pár těch zdí. Šup. A jdeme rovnou položit. Hop. A už jen, já jsem se omylem napil. Tak, výborně. Máme tady tu zeď. A začneme pokládat. Jednu sem. A druhou sem. Další sem. A to sem. A sem. Ou, ono to vyšlo. Teď nevím, jestli tady to zablokovat. A nebo jestli tady udělat nové dveře. Já bych tady upřímně udělal nový dveře z jednoduchého důvodu, protože tady ty jsou taky nevýrazný. Fakt jako koukejte, to skoro prostě nejde vidět, že tady to jsou dveře. A tady by byly podle mě taky jakože hezčí. V tom případě ale nevím, co s tou poslední stěnou, takže já zničím tady tu stěnu. Vezmu si tady to. A výborně. A takhle postupně doděláme úplně celý ten základ domu. Bude to potom nakonec úplně epická základna, ve který bude všechno možný. Tak tady máme ty dveře. Kde je ten vstupní chuj? Tady je. A chybí mi na to dřevo, výborně. Ale to máme tady, takže se nemáme čeho bát. Tak. Tak uděláme jedno tohle a jedny dveře. Šup, šup. Výborně. A proto se lidi vyplatí připravit se před natáčením. A šup. Dveře sem, víte, to už jde poznat, to už jde jasně poznat, že jsou tady zasraný dveře. Tak, líbí se mi to, teď by to chtělo jako, ještě asi střechu, no, ale já ani nevím, jestli mám naučenou. Jo, máme. Ty vole, jedna střecha stojí 60 dřeva. To si děláte, prdel. 60 lidí, tak to je trochu extrémní střecha. Na můj vkus jako fakt jo. Trošičku jako ucáklá střížka, nemyslíte? Šup. No, no. No, budiš. Můžeme potom tady udělat třeba druhý patro. Potom to nějak přestavíme, já nevím. Uvidíme, na co máme ještě. Ještě na jednu jedinou střechu, výborně. Ty vole. Vůbec není problém, budu s vámi naprosto upřímný. Vůbec není problém. Teč, fiber nebo něco takového, ale dřevo. Dřevo je, kurva, těžký sehnat. Nebo ne, těžký sehnat, ale kurva, když to chce fakt 60 kusů dřeva na jeden kus střechy, tak to je docela hardcore dle mého. Takže asi budeme ještě sbírat trošičku dřeva, protože tu střechu chci dodělat. A vezmu si na toho mého parasaura, který je připravený tady. Pikachu, pojď sem. Tak. Oh my god, kde se tamhle vzal tenhle velký pipíšek? Co tam dělá? Vypadá malý takhle z dálky, ale on je přitom bobří, jako můj bobřík. Tak, tady jsou nějaký stromy, výborně. No, musíme toho dostat z toho trošičku víc. Přesně 120 kusů dřeva, takže na tom si nejspíš zničím nejednu sekeru. Bohužel. 22, dobrý, to nebude trvat ani tak dlouho, jak tak koukám. Šup. Pohneme se zase trošičku dopředu, bum dolů a nevykácíme tady to.
Já se jenom rychle mrknu, až tady ten strom pokácím, jestli ho mám nastavenýho, tak aby mě... Nemám ho nastavenýho, tak teďka půjde za mnou a tamhle supply drop, vidíte to tamhle vzadu, proto bychom si mohli zajít. To zní jako skvělý, výborný nápad. Tak. Dobrý, jdem se mrknout, jestli je to blízko, nebo jestli to jenom opticky klame a chce to po mně, aby jsem si myslel, že je to blízko a přitom to bude pod nějakou roklí, nebo nějaký skále nedobytný, nebo tak něco. Zatím to vypadá relativně blízko. Blížíme se. A do prdele, musí tady být seriózně ten tak blízko a přitom tak daleko. Dá se to nějak obejít? Oh. Dá, je to trochu víc z ruky, ale tak máme tady našeho oblíbeného parasaura, takže by to neměl být žádný problém, do prdele, málem jsem s tím parasaurem spadl, do prdele. To by nebyla hezká smrt pro toho parasaura, a nejspíš i pro mě. Ale v klidu, řidičák na parasaura mám. A pro vás, mýho hlídacího psa pojmenujeme Dinky D. Podle Mad Maxe, podle psa z Mad Maxe, ale tady toho parasaura pojmenuju taky podle vás, takže můžete něco vymyslet a podle toho to pojmenuju, takže neváhejte a napište do komentářů nějaký jméno pro tohle parasaura, může to být cokoliv, ale zkuste být originální, originalita se vždycky cení. OK, tady jsou všichni, tady je dinosaurů. To je další ráj, výborně, aspoň tady nejsou ty T-Rexové. A všiml jsem si, že v minulý části jsme prošli okolo mini T-Rexe. Vůbec jsem si ho nevšiml, vy jste byli bystřejší a všimli jste si ho. Tak, co je tady zajímavého? Ježišmarja. Něco přímě tak úžasného. Vezmu si ty lahve na vodu. To je výborný. Ty sleeping bagy bych mohl asi taky upřímně, ale... Zbytek nějak nevidím, tak jo, tak já to z toho jenom vyházím, jde to, že jo, jop. Vyházím to z toho, aby jsme to zničili, aby jsme k tomu příště nešli znovu, protože to by bylo hloupý. Boom! Tak, náš, do prdele, já se ani nemůžu hejbat, jak jsem těžký. Pikachu, pojď sem. Dobře, na chvilku vyhodím to dřevo. Tak. A dám to do parasaura, který je samozřejmě skvělý přepravní prostředek. Tak. Výborně. Vezmu to dřevo. Op. A dáme to do parasaura. 92 kusů dřeva. Takže ještě pár kousků a máme to. Máme náš cíl splněný. A když už jsme tady, tak to dřevo můžeme nazbírat tady, si myslím. Tady je dost stromů, tam už jsem to tak nějak vykácel. Takže to tam chci nechat trošičku obnovit. Výborně. Máme 10 kusů. 14, kolik tam bylo, 94, že jo, takže ještě trošičku a máme to. Ještě by to stejně chtělo nějaký to dřevo stranou na různý ty jiný chujoviny, ale tohle momentálně bude muset stačit. Od kdy fucking stromy rostou na skále, mě nikdo nenaučil. Prdala. No nic, dobrý. Tak jo, parasauríku, dáme to do toho, o, metal dropnul, výborně. Tak. Jdem domů. Jdem domů, paštiko. No na to, že tohle to má být sakra rychlej transport, tak se mi zdá, že je tak trochu ještě šnekozní. Budeme ho muset nasteroidovat trošičku a pobustit mu level, aby se trošku jako dostal někam, ale myslím si, že to půjde. Jaký jsi ty level? Budu si muset ochočit jedno tady z těch lítajících kokososaurů. Výborně, oni nic nevydrží, ale je to skvělý zdroj na nějakou tu kůži a maso, takže jim moc rád zabijím. Tenhle ten uteče, o to nemám ani šanci, ani snahu přímě. No, dobrý. Nech tě na svůj hřbet! Tak, a jdem. Jdem zpátky na základnu s potřebným dřevem v našich gatích. Dostavíme tu střížku a pak se půjdeme podívat po tom mini T-Rexovi. Jsem docela zvědavý, jestli tam furt bude, protože on měl takový malej kavají prostě. Úplně, to byste museli vidět. Vy jste ho možná viděli teda v minulý části, já jsem ho fakt minul, vůbec jsem se ho nevšiml. Plno z vás si ho všimlo, já ne. Takže se tam chci jít podívat a možná ho i zkusit nějakým způsobem ochočit, protože vím, že ochočit T-Rexe je sakra těžký, ale
Oh, někdo dostal level a to bude můj dinosaurus, určitě. Ano, můj dinosaurus, jak jsem říkal, je docela pomalej, takže mu přidáme trošku rusíky. Tak, výborně. Jde to znát? Woo. Ale jak ten malej T-Rex má určitě i malej level, tak by mohl být snažší na ochočení. A kdo by nechtěl mít malinkýho mini kawaii T-Rexe? Já teda jo. Tamhle vidíme už náš základ základny, do prdele, naší základnu budu prostě jenom říkat, protože ten základ už to dávno není. Doběhnem tam. Já se cestou nažeru rovnou. Požeru pár steaků, co tady mám stranou. Napiju se trošku. Aha, já nemůžu pít tady na tom. Fuck. Nevadí. Dobře, dveře mám vlastně vepředu už, takže si zaparkuju dinosaura tady. Hop, dolů. A počkej tady. Tak, šup dovnitř. Já jsem v něm nechal ty zasraniny do hajzlu. Ne, ne, nenosudávej, do prdele, já si vpletu z nějakého důvodu furt čudlíky. Dobrý, vem to k sobě to dřevo a postav dvě střechy, výborně. Jedna hotová. A level up i pro nás, výborně. Tak. Druhý level up. F7. Dáme tam tu střechu. Tady potom to nejspíš tady přesně v těchto z těch bodech to tady asi potom proboříme a uděláme tady druhý patro, ale momentálně prostě to takhle uzavřem. Bum. Tak, co se vám líbí víc? Myslíte si, že je to hezký propojení, takhle dřevěný a potom hezky tady teč? Hej, ono to docela k sobě i sedí, překvapivě. Takže jsme trošičku rozšířili naši základnu, paráda. Ještě by to chtělo sem někam hodit tu velkou skříň, kterou už jsem se naučil, ale upřímně nevím, co to po mně všechno bude chtít, abych ji postavil. Doufám, že jsem se ji teda naučil, mám za to, že ano. Tady je, ano, a chce to po mně teč a 50 dřeva, 50 dřeva momentálně nemáme. Super, výborně. Tady mu přidáme melee damage a mrkneme se, co bychom si mohli naučit za engram. Je tady něco zajímavého, dobrýho, užitečného nebo tak něco? Zatím to tak moc nevypadá. Zatím to tak opravdu moc nevypadá. Je tady dřevěný pilíř. Nevím, na co se hodí takový pilíř. Ale určitě na něco jo. Potom tady máme ty, to se potom chci naučit. Já si myslím, že si tady ty engram body zatím nechám na ten level 20, protože jak vidíte, tak tady v levelu 20 jsou nějaký sedla a vypadá to tady celkově tak nějak zajímavější, takže určitě si to schováme na level 20. Tak, OK, Imbor. Tady to odmáčknu, šup. Mám jenom dvě syrový maso, Imbor. No na tom nejsme úplně třikrát nejlíp, to zkažený maso taky zatáhnu sem, tady mám turtle egg. Nevím, proč ho sebou táhám, tak ho prostě sežeru. A uklidím fiber. Taky skvělý nápad. A kde je? Tady je fiber, výborně. Kůži hodím taky sem, 138 kůže, na to jsme připravený. Metal hodím sem vedle. 7 kusů metalu máme připravenýho a vezmu ty další krámy tady z našeho mazlíčka. Tak láhve na vodu, tašky, šup, dobrý. Jsem spokojený s tím, co jsme našli za takovou chvilku, vážně jo. Tak, vyhodím to všechno zatím sem. Šup. Sakra. Ona je prázdná, ona je fakt ta láhev prázdná. Tak jo, tak si jdeme doplnit. Hop. Tak. F6. Tak, a je plná, výborně. My se máme taky líp. A konečně můžeme tebe přejmenu, hoď sem hajzle, změnit jméno. Dinky? Dy. Tak, tohle jste pro něj vymysleli vy, mně se to líbí, protože je to z naší druhé série na Mad Maxe. Bum. Jmenuje se Dinky Dy oficiál. Tak a ty mě následuj. Šup, budeš mě chránit před tím T-Rexem, jestli tě sežere, tak se moc omlouvám. A já si seberu cestou pár šutrů, protože jestli ho budu chtít jenom omráčit, jestli ho náhodou najdem, tak fakt nechci dostat přes držku od T-Rexu. On je sice malej, ale vsadím se, že by mě na pár ran zabil, takže
A k 30 kamenů to by mohlo stačit, tadem. Byl, myslím si, že byl docela kousek odsaď. Nebyl nikde daleko, byl fakt někde tady. Zhruba v těchto bodech. Ty vole, on je asi tamhle. O, on je asi tamhle. Počkej, je to on. O, to jsou raptoři. Dva, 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 dva. Já je chci ocho. O, chci vás ochočit. O, shit. O, shit. O, ty to rozjeli ve velkém stylu. Dobrýle, já je nemůžu trefit. Ty svině jedna. Hej, nežer mě. Oni mi sežrali v oblečení. Ty kriplové. No to si děláte prdel, ne? Můj look? Moje důležité věci? Tak to jste zesrali. To jste zesrali, hoši. Kluci ani nevíte, jak jste to zesrali právě. Ty vole. Tak jo. Naháč si jde pro vás, nahý anorektik. A.k.a. to se nepodceňuje tohle sto. Ty vole, moje zbroj. Moje všechno. Zničeno. Wait, on je zabil? Ty vole, on jim fakt nakopal prdel. Oni mě stihli zabít a... OK. Vidíte, jak se hodí mít takovýho dinosaura šikovnýho? Tak, výborně. Co se mě zbylo? Ne, nezničili mi to, výborně. Vydrželo to tak nějak. Tak, výborně. Akorát rukavice si potom budu muset opravit, ale to mě... Teďka momentálně fakt vážně nesere, jsem rád, že mám naspátek pár těchhle z těch věcí, tohle to si můžu vyhodit, tohle to si nechám, křišťál vyhodím, tyhle ty brýle taky nepotřebuju do prdele třikrát nebo čtyřikrát, vlastně je nechci ani jednou. OK, jsme v pořádku, jsme to zase my, do prdele, tenhle malinký dinosaurus to zabil. Mám docela i plný život, takže vy mrtky, já jsem vás chtěl ochočit a vy se ke mně chováte takhle. To se nedělá. Tak. Ty seš skvělej, ty prostě si ukázal, že seš borec, takže mě můžeš následovat. Já ti jdu zvednout level, za to, že jsi takový skvělý ochránce. Tak, zvednu mu zase útok, protože se mi to momentálně osvědčilo úplně šíleně. A... Vezmu... nasedni, prosím tě, tak, výborně. Druhý nás bude následovat a my jdeme dál. Mě mi zajímalo, kde skončil ten druhý. To jsem nějak neviděl ani tu mrtvolu. Nic z něj asi nezbylo, je to možný. Každopádně tady někde byl ten T-Rex, se mi to docela zajímá. Kam jako šel. A pokud se nepletu, tak tady to byla ta... O, Blast Grand fucking, to je velký T-Rex. To je velký T-Rex, to není malý T-Rex. On, asi mu dali steroidy, protože tohle je kurva velký T-Rex. A tam, wait, to je ten malej? Oni tam jsou dva, že jo? Nebo mám fakt už optický haldy? Protože já už momentálně nevím, jako jestli tam byly možná dva, nebo já nevím. On se zdá, vidíte, on se zdá takhle jako malej, ale přitom... Ne, ten je velký, ten je rozhodně velký. Jako svině velký. Ale jsou na něj nasraný tři velký dinosauři. Můžu ho jít oslabit. Když se mi povede ho, oh, ježíš, on nasral tady celé gang, ty vole, opak gang nem, ou, oh, ne, do mýho dinosaura, ne, vy kokoti. Dobře, ne, oni ho zabili, že jo, ty vole, tamhle všude krev, nebo, ne, oni mi zabili parasaura. Můj parasaurus, oni zabili T-Rexe a mě zabili parasaura. Do prdele, to byl zrovna ten věrnej. Wait. Co to melou? Ne, můj Dinky D zabil. Můj Dinky D zabil parasaur. Ty vole. Do prdele. Ne, to je debil. On si tam začal se všema těma kriplama, co tam byli. Ty vole. No nemám já blbýho psa, ty vole. A teď jsem se sekvest, děláš si ze mě prdel do píče, co to je za debilní stromy, z hovna, po píči, do prdele. Seknu mu každý debilní strom a mocas, to snad není možný. Oh, můj pes by v klidu, Dinky D by v klidu úplně přežil, kdyby to nebyl vůl a neútočil na všechno. A to jsem ho měl nastavený na neutral, vůbec nevím, jak se mu to podařilo, ale nějak se mu to podařilo. To mě teda moc nepotěšil. Budeme si muset ochočit novýho Dinky D-ho.
A ten T-Rex mě docela mrzí. Co se dá dělat? Co se dá dělat? Budeme muset na tom ještě zapracovat. A co, co se vůbec děje tady s těma zasranýma stromama? Nedupej na mě, nedupej na mě, nedupej na mě. Dobrý. Málo mě zašlap. Ale budeme dělat jako že nic. Budeme dělat jako že nic. Oh. Tak jo, utrpěli jsme ztráty. Díky Parasaurovi jsme se od tam teď dostali tak nějak s holým krkem, ale... Dohaj zlud. Dinkydy je mrtev. Budeme si muset pamatovat prvního Dinkydyho a jeho oběť. Tak. Ty buď tady, hošku. Mám vůbec já něco, co tady chci vyhodit? Ano, tu kůži. Tu kůži jsem chtěl vyhodit. Výborně. Tak, a já do další části. Arku. Určitě nazběrem zase nějaký suroviny, ať můžeme zase něco postavit, zvýšit trošičku level a zkusím najít novýho Dinkydyho. Vy mi můžete napsat, co chcete, abych dělal v další epizodě, no a my se uvidíme společně s Anorektikem u dalšího videa. Takže zatím, čuste, frajeři!